Smoothies kombinované z Green Grassy, z manga, banánů, proteinového prášku Sun Warrior vytváří plnohodnotné jídlo či svačinu. Green Grassys obsahuje odšťavněný mladý ječmen, vojtěžku, pampelišku a oves, které jsou velice bohaté na zásadotvorné minerály a dokáží velice účinně snižovat kyselost těla. Aby nás smoothie dlouhodobě zasytilo, přidali jsme do něho proteinový prášek Sun Warrior, který je zdrojem velice dobře stravitelných a střebatelných bílkovin, které obsahují všechny esenciální aminokyseliny.